Strana 36, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Další úkoly. Tak zadání A. Jeden okruh měří 425 metrů, závodník ho objel 19x. Kolik metrů ujel? Tak kratoučký zápis. Jeden okruh 425. Metru. Závodník ho objel 19 krát. Čili kdybyste napsali 19 okruhů, tak je to dobře. A to my nevíme. Takže si vezmeme pěkně pravítko, zápis si potrhneme. A jaký příklad budeme počítat? 425 metrů krát 19. No, takže tohle to takhle z hlavy vedle sebe nedokážu. Použijí písemné násobení dvojciferným činitelem. Takže si to napíšu tady někde bokem. 425. A nezapomenu na znaménko krát, jinak by to bylo sčítání. Kdybychom ho zapomněli. Krát 19. Zapisuj pěkně jednotky pod sebe, desítky pod sebe a potrhuj. Nejlépe podle pravítka. Tak a počítám. 9 krát 5 rovná se 45, 5 napíšu, 4 si pamatuju. 9 krát 2 rovná se 18 plus 4, 22, 2 napíšu, 2 si pamatuju. 9 krát 4, 36 plus 2, 38. Osmičku a trojku po tisíce. Násobím tady desítkami a pěkně postupně. Budu sepisovat sem. Pod desítky. Jednou krát 5, 5. Dodržujeme ty sloupečky. Jednou krát 2, 2. Jednou krát 4, 4. Tak. Jednonásobení, druhé násobení. Potrhneme a nyní sčítáme. Nyní sčítáme, jo. 0 plus 5, 5. 5 plus 2, 7. 2 plus 8, 10, 0 napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 4, 5 plus 3, 8. Takže závodník po 19 okruzích uběhl, no objel, objel asi na něčem, 8075 metrů. Je to tak? Jo. Je to tak. Další úkoly. No, měňte třeba délku toho okruhu a můžete i měnit uh, počet obětých okruhů. Tak, podíváme se na B, ale to už nechám trochu na vás. Můžete si vzít tušku papír a uděláte si krátký zápis. Čili jeden balíček, 32 karet a teďka kolik je 236 balíčcích. Vypočítejte, anebo si vyberte C. Cestou do školy vyšlapu 356 schodů, kam to lezu. No, takže jedna cesta, 356 schodů, no a za 21 dní na vyšlapu kolik pak schodů. Tak, to je druhá možnost. Tak se do nějaké dejte, za chvíli vám ukážu řešení, když se na chvíli vypnete video. Tak, co jste si vybrali? Pokud jste si vybrali B, tak tady je řešení. Takže jste počítali 236 x 32, napsali jste to pod sebe a vyšlo vám 7552. A nebo jste počítali ty schody 356 x 21, rovná se 7476. Použili jste násobení dvojciferným činitelem a vyšlo vám správný výsledek? Myslím, že už se zlepšujete v násobení dvojciferným činitelem.